Tak, dobré skoro poledne. Dneska bychom si měli povídat o různých způsobech, jakým můžeme léčit nádorová onemocnění. Smysl téhleté přednášky je vzít všechny ty věci, které jste se naučili o fungování normálních buněk i nádorových buněk a propojit je dohromady a ukázat, jak můžeme do různých těch normálních metabolických pochodů, případně do nějakých změn v těch nádorových buňkách zasáhnout terapeuticky. A snad to taky ukáže, proč jsme vás učili a proč jsme vás trápili s některými detaily metabolismu nukleotidů a dalších věcí. Tak, je to jedna z mých nejoblíbenějších přednášek, tak doufám, že vám se bude líbit taky. Na začátku si ale shrňme trošku, jakým způsobem se nádorové buňky liší od normálních buněk. Protože samozřejmě, když chceme terapeuticky do nich nějak zasáhnout, tak většinou u všech typů jiné léčby, třeba antibakteriální, využíváme rozdílu mezi těmi typy buněk a používáme ideálně látky, které zaberou, které nebo zabijou jenom některé buňky a nezabijí některé jiné. Tak jaké jsou ty rozdíly mezi normálními buňkami a nádorovými buňkami, které můžeme takhle třeba využít terapeuticky? Čím se liší nádorové buňky obecně? Tak, nekontrolovaně se množí. A když říkáte nekontrolovaně, tak jakým způsobem jinak je... Tak. Výborně, takže máme tady spoustu rozdílů mezi normálními buňkami a nádorovými buňkami, které se týkají proliferace, rychlosti a regulace proliferace a také nějaké citlivosti k apoptóze, k té programované buněčné smrti. Tak to, že tohle určitě jsou významné rozdíly. Nádorové buňky mají tendenci se dělit rychleji než normální buňky, ale pozor na to, není to tak, že každá nádorová buňka se dělí rychleji než každá somatická buňka, což uvidíme potom v průběhu téhleté přednášky, kde se budeme bavit o některých nežádoucích účincích té nádorové terapie, no protinádorové terapie, že samozřejmě některé ty léky zasahují taky proti normálním buňkám, které se dělí taky rychle. Takže rychlost dělení, citlivost k apoptóze, tam máte pravdu, že některé nádorové buňky jsou málo citlivé vůči některým signálům, které u normálních buněk způsobují apoptózu, ale na druhou stranu je pravda, že zase některé nádorové buňky jsou naopak mnohem citlivější k jiným typům inzultů nebo k jiným typům signálů, které zase u normální buňky by třeba apoptózu nespůsobily, což zase za chvilinku uvidíme, jak můžeme využívat. Jaké další rozdíly jsou mezi těmi nádorovými a normálními buňkami? Dobře, ano, to vlastně tady taky zaznělo, to znamená buď přítomnost přímo telomerázy, to znamená, že si můžou ty svoje telomery, všichni ví, co jsou telomery a co je za problém s dělením a tak dále, dobře, super. Takže buď některé ty nádorové buňky přímo exprimují telomerázu, ale většina nádorových buněk ji vůbec nemá, akorát to, že se jim zkracují telomery a to, že pak třeba dojde i ke zkracování těm chromozomům, je prostě jim nevadí. Což zase souvisí s těmi signály apoptózy, kde normální buňka, když by najednou zjistila, že ty její chromozomy jsou kratší a kratší, tak začne apoptózovat. U nádorových buněk velmi často jim to nevadí. Sice se jim zkracují chromozomy, ale prostě bují dál. Dochází taky k tomu, že jak se zkracují ty chromozomy, tak se můžou na sebe nalepovat a vznikají bizarní chromozomové aberace, které velmi často u těch nádorů u některých buněk vidíme. Takže to je způsobený tím, že telomery už jsou pryč, už se ukrajuje z toho chromozomu a ten se pak začne nalepovat na sebe různě a vznikají úplně bizarní chromozomové aberace. Dobře, co dál? Jaké další rozdíly znáte? Prosím? Jsou závislé na glukóze. Klasický vlastně popis už 20. let 20. století, takzvaný Warburgův efekt, kde mnoho nádorových buněk spotřebává obrovské množství glukózy, často za produkce laktátu. V té době to bylo zvláštní pozorování, protože většinou ty buňky produkovaly laktát jenom v nedostatku kyslíku, ale některé nádorové buňky přeměňují glukózu na laktát i při úplném dostatku kyslíku. Tady jenom řeknu, tenhle ten fakt, že nádorové buňky mají tendenci více používat glykolýzu, není všeobecný, neplatí pro všechny buňky.
A navíc je pravda, že, nebo takhle, dlouho se myslelo, že ten Warburgův efekt je způsobený tím, že nádorové buňky vypnou svoje mitochondrie, že je nepoužívají z nějakých důvodů. To už se dneska ví, že to vůbec není pravda. Většina nádorových buněk normálně mitochondrie používá, akorát je používá na jiné věci, než na oxidativní fosforilaci a na produkci ATP. Ale je to pravda, že nádorové buňky, velká většina z nich spotřebává obrovské množství glukózy, taky proto, že si z toho syntetizuje všechny ty věci, to znamená, oni nespotřebávají celou tu glukózu jenom na syntézu ATP, ale k tomu, aby se vystavili membrány, aby se mohli prostě množit. A tohodle efektu se používá taky v diagnostice pomocí metody zvané to, že spotřebávají spoustu glukózy, se využívá u zobrazovací metody zvané, což znamená pozitronová emisní tomografie, výborně, kde používáme radioaktivně značenou glukózu nebo fluorodeoxyglukózu, která se preferenčně hromadí v těch nádorových buňkách a můžeme je takhle velmi specificky detekovat. Jo? Takže tady využíváme ten metabolický rozdíl. Tak, co tam mám dál? Nejsou diferenciované? Tak, je tam velmi často je tam nějaká snížená úroveň diferenciace, takže ty nádorové buňky většinou neplní všechny ty funkce, které by plnila ta finálně diferencovaná buňka. Ale musíme zase říct, že u těch různých druhů nádorů ta úroveň diferenciace může být různá. Takže máme nádory, které jsou velmi diferencované a když se na ně podíváme, když byste se na ně podívali na preparátu, tak je velmi těžko rozpoznáte od normálních buněk. Rozpoznáte jenom tím, že prostě třeba expanzivně rostou, ale jinak vypadají skoro stejně. Až po buňky, které se vůbec nepodobají té své původní tkání a jsou totálně dediferencované. Takže ta úroveň diferenciace taky může být rozdílná. Nestabilní genom, což souvisí s těmi telomerami a tak dál, s nějakým, jo, ještě to souvisí s jednou věcí, která je docela hodně důležitá pro tu léčbu. Schopnost metastazovat určitě, ale k tomu genomu, k tomu nestabilnímu genomu, čím to je, že nádorové buňky často mají nestabilní genom? Kromě teda toho, co jsme si řekli o těch telomerách. Výborně, velmi často mají nefunkční nebo špatně funkční reparační mechanismy. A to zase za chviličku uvidíme, je jedna z těch hlavních věcí, na které můžeme terapeuticky zasáhnout, protože velmi často ty nádorové buňky jsou mnohem citlivější k poškození DNA. Jo? Na jednu stranu sice možná nespustí apoptózu, ale zároveň nejsou schopny si tu svoji DNA správně opravit a to můžeme nějak využívat. Proč se snažím tady tyhle všechny charakteristiky nádorových buněk shrnout na začátek, kromě toho, že je budeme využívat dál v té přednášce? Přijde mi docela důležité, aby jste si všichni uvědomili, že ty nádorové buňky nejsou nějaké jako super buňky. Ono se to tak někdy zdá, že vlastně jsou to buňky, které všechno zvládají a všechno zvládají mnohem líp než ty normální buňky. A to si myslím, že často vede k přemýšlení, no tak proč vlastně nejsme všichni jenom postavení z nádorových buněk, když jsou tak jako skvělí. To není pravda. Ty nádorové buňky v naprosté většině případů jsou vlastně velmi těžce poškozené. Jo? A jsou vlastně velmi citlivé na různé změny okolí. Akorát jsou citlivé na něco jiného, než jsou citlivé ty normální buňky. Ty normální buňky jsou citlivé na to, že třeba dochází ke kontaktní inhibici, že když jsou kolem nich další buňky, tak už dál nerostou. To pro většinu nádorových buněk je úplně nezajímavý signál. Jo? Ale zase jsou třeba mnohem citlivější na úrovně různých nukleotidů, na který normální buňka se s tím zvládne nějak vyrovnat, nádorová buňka ne. Na produkci některých proteinů jsou velmi citlivé a tak dál. Povíme si zase trošku detailně. Dobře. Když se podíváme, a to zase je taky všeobecná znalost, když se podíváme na ty různé modality, způsoby léčby nádorů, tak co tam patří? Jaké jsou metody léčby nádorových onemocnění? Úplně na té nejobecnější úrovni. Tak, ozařování, radioterapie, jaký je ten mechanismus tam? To jste si říkali v biofyzice? Určitě. Jak to funguje, ozařování? Ano, především jde o poškození nukleových kyselin. Ty mechanismy poškození závisí, co to je za záření. Jo, vzniká nějaká fotolýza vody, hydroxylové radikály, které začnou štípat ty nukleové kyseliny. Ale v podstatě jde o velmi zacílené poškození té tkáně vysokou dávkou většinou ionizujícího záření. Jo, jasný, radioterapie. Víc už o tom dneska mluvit nebudem, ale je to velmi významná metoda. Co dál? Chemoterapie, cytostatika, o tom bude dnešní přednáška, takže jasně. Chirurgická léčba, jo? Když se ten nádor vyřízne, tak je vyřešeno. Jo? Ne vždycky to samozřejmě jde, protože
zejména u některých tumorů ta diagnostika je příliš pozdní na to, kde ten nádor v podstatě začne vrůstat do životně důležitých struktur, kde už prostě nejde vyoperovat. Typickým příkladem jsou pankreatické tumory, nádory slinivky břišní, které prostě začnou vrůstat do velkých cév břicha a tak dále a v podstatě už není chirurgicky možné je odoperovat a proto taky ta prognóza je tam velmi, velmi špatná. Takže chirurgické metody samozřejmě. Co dál? Nukleární medicína souvisí s tím zářením, jo? Takže buď můžeme zářit zvenku, anebo můžeme podat ten nuklid, který se hromadí třeba v té tkáni. U štítné žlázy se tohle dlouho používalo, kde se používal radioaktivní jod, takže to k tomu určitě patří. Prachyterapie je přesně tohle, čili používání těch radionuklidů přímo v místě. Ta poslední metoda, kterou chci zmínit a budu o ní trošku mluvit na konci přednášky, je imunoterapie. Imunoterapie nádorů existuje jako koncept možná 100 let, kdy si všichni říkali, aha, teď přece my musíme použít ten vlastní imunitní systém, aby proti těm bizarně malformovaným buňkám zasáhl. Ale v podstatě se to nikdy nepodařilo. Těch metod bylo vyzkoušených spoustu a nikdy to nefungovalo. Až teprve v posledních asi 5 letech zhruba nastupuje imunoterapie jako absolutně převratná metoda. A je velmi pravděpodobný, že ve chvíli, kdy vy jako vystudovaní lékaři a lékařky půjdete do praxe, tak imunoterapie dost možná bude první volba léčby vůbec. Dostaneme se k tomu na konci přednášky. Tak, to hlavní, ale o čem chci dneska mluvit, je to, čemu se říká chemoterapie nebo cytostatická léčba. Jedná se v podstatě o použití různých obecně vzato toxických léků, cytotoxických léků, které poničí dostatečně ty buňky tak, aby spáchly apoptózu, aby prostě byly zabity. A snažíme se využívat tady právě těch rozdílů mezi normálními buňkami a nádorovými. Ne v tom, že by ta cytostatika působila jenom na rakovinné buňky a nepůsobila na normální buňky, ale v tom, že působí sice na všechny buňky, což zase uvidíme ty mechanismy za chvilku, ale ty nádorové buňky se s tím dokáží hůř vyrovnat. Jo? Proto taky ta klasická chemoterapeutická léčba způsobuje velmi závažné a velmi nepříjemné vedlejší účinky, protože prostě působí na všechno. Ale my doufáme, a často to tak je, že ty nádorové buňky se s tím hůř vyrovnají a proto budou odumírat víc. Éra chemoterapie nádorů, pokud necháme stranou nějaké lidové léčebné postupy, které samozřejmě existují tisíce let a některé z nich jsou samozřejmě funkční, tak éra chemoterapie začíná v roce 1917. Kdy v Belgii německá armáda použila poprvé zvláštní plyn jakožto masovou zbraň. A tenhle ten plyn byl úplně odlišný od těch všech plynů, které byly používány předtím. V první světové válce, teda, jak asi všichni víte, to byl první velký konflikt, kde se používaly chemické zbraně a tím nejtypičtěji používaným plynem byl chlor. Jo, chlor, typicky žluto-zelená oblaka, bylo vidět, ti vojáci z dálky viděli, že přichází ten plyn, nasadili si plynové masky, teda poté, když už věděli, že tam ten plyn může být, na začátku vůbec nikdo nečekal, že by mohl být plynový útok, ale chlor už prostě znali a nebyl s tím problém, protože si nasadili masky a nijak jim to neublížilo. Tady v tom červenci 1917 přiletěly prostě nějaký granáty nebo něco, nikdo nevěděl, co se děje, a po několika hodinách po tom útoku, žádný chlor tam nebyl, po několika hodinách po tom útoku se začaly těm vojákům vlastně vytvářet obrovské puchýře na všech končetinách, ani uniforma nepomáhala, prostě celé tělo těmu bylo vystavené, začaly mít velký plicní problémy a velká část z nich umírala. Takže úplně nová látka byla použitá a nikdo vlastně úplně přesně nevěděl, co a jak. Tou látkou, která byla použitá, byla tahle ta molekula. V podstatě velmi jednoduchá, velmi volatilní kapalina, která se snadno přeměňuje v plyn. Takže jak tam letěly ty granáty naplněné touhle tekutinou, tak se to vypařilo. A vzhledem k tomu, že k tomu útoku došlo teda v Belgii blízko města Ypres, tak se té látce začalo říkat iperit. Německá armáda to teda nazývala úplně jiným způsobem, ale to nechme stranou. Říká se tomu iperit a dodnes je to známo jako spuchýřující bojová látka. A
Proč o tom mluvím ve vztahu k chemoterapii? Zatím to vypadá jako jenom story z první světové války, která je sice možná zajímavá, ale nemá žádný dopad. Ale ona má. U těch vojáků, kteří zemřeli po útocích iperitem, se zjistilo, že jejich kostní dřeň byla úplně vypnutá a měli velmi nízké hladiny bílých krvinek. Jo, jako masivní suprese kostní dřeně a nízké hladiny bílých krvinek. To se zjistilo a nějakou dobu se tím v podstatě nikdo moc nezabýval. Ale po skončení války ve 20., ve 30. a potom na začátku 40. let začaly různí věci v Americe si říkat, jestli náhodou by tohodle efektu iperitu nešlo použít u nádorů, které vytváří nadbytek bílých krvinek. Takže typicky u leukémie nebo lymfomu. To znamená u nádorů bílé krevní řady. A řekli si, my když tady vidíme u toho iperitu tenhle významný efekt na bílé krvinky, tak to zkusíme léčebně. Ten výzkumný program, protože pracoval s chemickými zbraněmi, tak byl tajný. Až vlastně do konce druhé světové války, to byl přísně tajný program, kde podávali pacientům už ne iperit, protože iperit byl příliš toxický na to, aby vůbec se jako mohl nějak píchnout do žíly, ale používali jinou chemickou zbraň, která taky byla vyvinutá jako chemická zbraň, která vypadala nějak takhle. Takže vidíte, že ta modifikace je poměrně malá od toho iperitu. Síra byla nahrazena dusíkem a je tam teda metylová skupina. Tahle látka se jmenuje mechloretamin. A někdy v roce 42 nebo 43 podali prvnímu pacientovi v infuzi, který měl obrovský lymfom, čili nádor z bílé krevní řady, na krku obrovský lymfom. A po několika infuzích toho mechloretaminu ten nádor se obrovsky zmenšil a ten pacient žil dalších 6 měsíců, pak teda na tu chorobu podlehnul, ale prostě vedlo to, jako byl to první zázračná léčba jako nádoru, kdy opravdu během chvíle došlo k masivnímu odumírání těch bílých krevních buněk. Jakým způsobem iperit a mechloretamin fungují? Jsou to zástupci skupiny protinádorových léčiv, kterých se říká alkylační látky. Jmenují se alkylační látky proto, že přímo alkylují nukleové kyseliny. Většinou se váží na aminoskupiny guaninu, ale můžou se vázat taky někde jinde. A je to dáno tou obrovskou reaktivitou tady těch chloretylových skupin. Ty chloretylové skupiny v podstatě pomocí neúplně jednoduché chemie se přímo navazují na ty nukleotidy a alkylují je. A jakmile je ten nukleotid alkylovaný, tak normální reparační mechanismy ho rozpoznají, jakože to je modifikovaný nukleotid, který je potřeba vystřihnout ho. A v normálních buňkách dojde k reparaci. Je nahrazen tím správným nukleotidem pomocí funkčních repračních mechanismů. Proč ty alkylační látky plus minus dobře fungují na nádorové buňky, je právě to, že nádorové buňky nemají dobře funkční reparační mechanismy a po vystřižení toho modifikovaného nukleotidu to vede ke vzniku zlomu v té nukleové kyselině, kterou ta nádorová buňka většinou nedokáže dobře spravit. Pokud ta alkylační látka naalkyluje spoustu nukleotidů v té DNA té nádorové buňky, tak to většinou znamená, že už ta nádorová buňka nikdy není schopná ten svůj genom dát do pořádku. A i když může být relativně rezistentní k apoptóze, tak nakonec to vede k její smrti, ať už apoptotické nebo nekrotické. Takže mechanismus účinku těch alkylujících látek obecně, a tohle je teda ta první, která byla použita reálně a vlastně dodnes se ještě může používat, je pořád registrovaná jako lék, ten mechloretamin od roku 1942, tak to už je docela dlouhá doba, tak fungují tak, že prostě fyzicky, kovalentně se naváží, modifikují ty baze. Samozřejmě je modifikují ve všech buňkách, nejenom v těch nádorových, ve všech normálních, ale předpoklad je takový, že ty normální buňky nějakým způsobem se s tím vyrovnají. Oni se s tím sice vyrovnají, ale vede to taky k jejich supresi, jejich proliferace, k jejich odumírání a všechny ty alkylující látky mají poměrně významné nežádoucí účinky. Takové ty klasické nežádoucí účinky, které si spojujete nebo které asi víte, že u chemoterapie bývají, což je... Věděli byste, co jsou také ty klasické nežádoucí účinky? Tak, nevolnost určitě. To jsme si pak říkali, že na to jsou nějaké speciální léky, které zasahují na 5HT3 receptorech a jsou velmi účinné, takže určitě.
nevolnost. Kachexie, která je spojená s tou nevolností a jako sníženou, sníženým příjmem potravy. Vypadávání vlasů, přesně tak. Tady je to zase, když jsem říkal, že nádorové buňky se dělí rychleji než normální buňky, no tak záleží, na které buňky se podíváme. Taky některé normální somatické buňky se dělí velmi rychle a velmi rychle se obměňují. A jedny z typů buněk, které se takhle rychle obměňují, jsou právě buňky vlasových folikulů. Jo, takže my když zasáhneme proti těmhle populacím, tak to vede, že to zasáhne i, aspoň dočasně, že to zasáhne i tyhle buňky. Jaké další buňky v těle se rychle obnovují? Střevní epitel, takže další významný a potenciálně velmi ohrožující nežádoucí účinek jsou vleklé průjmy a vlastně porucha vůbec jako střevního epitelu. A dále? To je asi možné, ale asi ne přímým účinkem těch alkylujících látek. Kachexii, nevolnosti a tak dále určitě, ale přímo asi ne. Když se ještě bavíme o těch rychle se proliferujících buňkách. Krvetvorba. Epidermis, ku podivu, tam ta obměna zase není tak rychlá. Jo? Ale krvetvorba, nevím, kdo to řekl, krvetvorba je určitě zase významným cílem, čili kostní dřeň, je významným cílem účinku a může to vést teda k supresi té kostní dřeně a k anémii. Anémii buď červené krevní řady, bílé krevní řady nebo kombinované anémii, která zase může být až život ohrožující. Tak, těch alkylujících látek dneska existuje celá řada. Mechloretamin je teda velmi, velmi starý, takže už se zase tolik nepoužívá, byť je pořád k dispozici. Možná tím nejčastěji používám, nebo jsou možná dvě nejčastěji používané alkylující látky dneska v onkologii. Jedna se jmenuje cyklofosfamid. A cyklofosfamid je hrozně zajímavý v tom, já vám ho nebudu kreslit, ale když se podíváte na Wikipedii, tak najdete ten vzorec, kdyby vás zajímal. Cyklofosfamid je zajímavý v tom, že to je takzvané proléčivo. Cyklofosfamid sám o sobě, jakožto lék, nemá žádné alkylující účinky. Nespůsobuje žádnou alkylaci. Musí být nejdřív v játrech přeměněn na tu aktivní sloučeninu a ta teprve potom má alkylační účinky. Asi si dovedete představit, jaký je smysl tady tohodle vytvořit vlastně neúčinné léčivo, které je teprve v těle přeměněno na to účinné léčivo. Bavíme se o derivátech iperitu, které prostě čeho se dotknou, tak to poškodí a způsobí jako velmi těžké chemické popáleniny a tak dál. Takže cyklofosfamid, který se bere většinou perorálně, jako pilulka, může se taky inikovat, tak je vlastně sám o sobě nespůsobuje vůbec nic. Můžete ho sníst a ta pilulka projde střevním traktem a prostě absorbuje se a je všechno v pohodě, protože nic nedělá. Až teprve potom přijde do jater, tam se přemění na tu velmi toxickou látku a ta potom může zasahovat proti těm ostatním buňkám. Takže to, co je zajímavé na cyklofosfamidu, je, že je vlastně sám o sobě netoxický a až teprve v těle se přemění na tu toxickou látku. Ale je to alkylační látka a když se podíváte na ten vzorec někde ve volném čase, tak vlastně pořád udržuje tady tuhletu skupinu vysoce reaktivních chloretylových skupin, akorát tady na tom dusíku je navěšeno něco trošku komplikovanějšího. Ta druhá v současnosti nejvíc používaná alkylační látka doopravdy není alkylační látka. Ale funguje úplně stejně. Je to totiž komplex platiny. Kdo z vás by ho dokázal systematicky nazvat? Jaké oxidační číslo má ta platina? Dobře, nebudu vás napínat. Je to cis-dichlor-diamin platnatý komplex a v medicíně tomu říkáme cisplatina. Cisplatina
je dneska pořád ještě jedním z nejpoužívanějších cytostatik na zejména pevné nádory. Jo, to znamená ne leukémie, ale pevné nádory typu ovariálního karcinomu, pankreatického karcinomu, kolorektálního karcinomu a tak dál. Jo. Ta cisplatina, proč není alkylující látkou? No, protože nemá žádný alkyl. Jo? Žádný alkyl tam není. Je to prostě komplex platiny. Ale mechanismus účinku je úplně stejný. Ona se naváže, ta platina se vlastně koordinační vazbou naváže na ty aminoskupiny, zejména guaninu. A protože je schopná se navázat na dva naraz, tak způsobuje vlastně crosslinking těch jednotlivých vláken DNA a spojuje velmi pevně dohromady. Tím pádem oni se nemůžou pořádně rozvinout. A zároveň to vede teda k tomu stejnému, jako jsme si říkali u toho mechloretamínu, dojde ke kovalentní modifikaci toho nukleotidu, který musí být vystřižen a tak dál. A zase ty reparační mechanismy, které jsou u nádorových buněk poškozené, tak předpokládáme, že nebudou fungovat. Tak, vidím, že už na vás doléhá polední únava, ale předtím, než si dáme přestávku, tak ještě začneme další významnou skupinu látek. Tohleto, co se týče ty alkylační látky, co se týče mechanismu, tak si myslím, že jsou celkem jako srozumitelné a jenom jsem vám tady řekl tři nějaké příklady, které z nich dva jsou velmi široce užívané. Ten mechloretamin je spíš zajímavý z historických důvodů. Tou druhou skupinou, o které chci teďka mluvit, jsou látky, které zasahují do metabolismu nukleových kyselin. A tohle je skupina látek, která je obrovská a budeme si ještě nějak rozdělovat do nějakých podskupin. Jo. Jsou to tedy látky, kterým říkáme antimetabolity a myslí se tím to, že zasahují do metabolismu nukleových kyselin. První podskupinou těch antimetabolitů jsou látky, které zasahují do metabolismu nukleotidů nepřímo. To znamená, nejdou přímo do nějakých těch enzymů, o kterých jsme si tak hezky povídali v přednášce o nukleotidech a jistě si je všichni pamatujete velmi detailně. Ale ta první skupina látek jsou látky, které zasahují do metabolismu kyseliny listové. Jsou to tedy látky, kterým říkáme antifolika. A jsou to tedy látky, které inhibují metabolismus kyseliny listové. Jaký je vztah mezi kyselinou listovou a syntézou nukleotidů? Výborně, takže metylentetrahydrofolát je potřeba k syntéze, respektive tymidínu, ale ano, přesně tak, jo, čili metylace deoxyuridínu na tymidín, takže to je jedna reakce, kde potřebujeme tetrahydrofolát, specificky metylentetrahydrofolát. A tam potřebujeme? Výborně, tam potřebujeme formyltetrahydrofolát. Takže tetrahydrofolát, respektive jeho deriváty, potřebujeme jak na syntézu pyrimidínu, specificky tymidínu teda, tak na syntézu purínu, protože ho potřebujeme k postavení celého toho purínového kruhu. Čili pokud my dokážeme zasáhnout do metabolismu kyseliny listové, aby nebyla dostupná nebo aby nebyla tolik dostupná, tak můžeme zabránit syntéze nukleových kyselin v těch buňkách. Zase ta specifičnost není v tom, kde ta látka působí. Ty antifolika působí ve všech buňkách úplně stejně, ale ten předpoklad je, že ty rychleji se dělící buňky, což zase není vždycky úplně dobré rozlišení mezi nádorovými a normálníma, ale že ty rychleji se dělící buňky, protože potřebují syntetizovat mnohem více nukleových kyselin, budou tím zásahem do toho metabolismu kyseliny listové zasaženy víc a prostě přestanou růst a případně začnou apoptozovat. To je ta logika zatím. Tím nejšíře používaným a nejznámějším antifolikem je látka, která se jmenuje metotrexát. Metotrexát, který, nebudu vám kreslit celou strukturu, protože bych tím teďka strávil moc času, ale zase, když se na to budete chtít podívat, tak zjistíte, že vypadá úplně jako kyselina listová,
Akorát tam má asi o 2 metylové skupiny navíc. Jinak vypadá skoro úplně stejně jako kyselinalistová. Co metotrexát dělá? Metotrexát je inhibitorem enzymu dihydrofolát reduktázy. K čemu je potřeba dihydrofolát reduktáza? Ano. Takže je potřeba k tomu, aby se z kyseliny listové udělal tetrahydrofolát přes ty 2 redukce, případně, aby z dihydrofolátu se zpátky stal tetrahydrofolát. Takže k tomu, abychom udržovali si hladiny tetrahydrofolátu, což je ta jediná účinná forma kyseliny listové, tak potřebujeme mít aktivní dihydrofolát reduktázu. Bez toho postupně ty vlastně hladiny tetrahydrofolátu klesají v buňkách a nemůže dojít k těm syntézám, o kterých jsme mluvili. Takže metotrexát skrze inhibici dihydrofolát reduktázy de facto snižuje dostupnost kyseliny listové, respektive její aktivní formy, ve všech buňkách. Čímž snižuje jejich proliferaci, ale zase ty vedlejší účinky terapie metotrexátem jsou zase velmi podobné, to znamená všechny ty buňky, které se rychle dělí, tak jsou zasaženy v podstatě úplně stejně. To, co je taková zajímavost ohledně metotrexátu, je, že... Jo, protože ten účinek je teda plus minus všude a hold jako všichni se neustále zabývají tím, jak to zacílit víc na ty nádorové buňky. A zjistilo se, že některé nádorové buňky mají poškozený import kyseliny listové a jejich derivátů. Jo? Takže oni sice nějak plus minus normálně rostou, ale ta kyselina listová se do nich špatně dostává. Hůř než do normálních buněk. Takže se vytvořila taková metoda za použití metotrexátu, která sice nezajistí, aby ten metotrexát fungoval jenom v nádorových buňkách, ale využitím té rozdílné schopnosti importovat kyselinu listovou je můžeme zasáhnout víc. Jak to funguje? Funguje to tak, že se v téhleté terapii podá smrtelná dávka metotrexátu. Podá se tolik metotrexátu, který prostě zabije toho člověka. Jo, teda nezabije, ale zabil by, řekněme. Právě se obrovská dávka metotrexátu, která prostě zablokuje metabolismus kyseliny listové ve všech buňkách úplně kompletně. Jo. V časovým docela krátkým odstupu potom se podá jako protijed látka, která se jmenuje leukovorín. Leukovorín. A leukovorín je formyl tetrahydrofolát. Jinými slovy, my kompletně zablokujeme dihydrofolát reduktázu ve všech buňkách, ale pak těm buňkám podáme už vlastně funkční formyl tetrahydrofolát, který můžou použít. A protože ty nádorové buňky nejsou dostatečně schopné ho naimportovat, tak tímhletím zásahem jsou zasaženy mnohem víc než ty normální buňky, které sice mají nefunkční dihydrofolát reduktázu, ale mají dostatek metylen tetrahydrofolátu k tomu, aby normálně fungovaly. Jo? Takže tohle je takový jako zvláštní způsob, jak využít velmi specifické neschopnosti těch nádorových buněk na importovat si folát a využít teda ten inhibitor dihydrofolát reduktázy tímhletím způsobem. Dává to smysl, jak to funguje tady tahle léčba? Některým moc ne, ale... Když tak jenom zvedněte ruku, jestli chcete, abych to nějak ještě vysvětlil. Ne, je to jasný. Super. Ano? Jak jsem říkal, ty nádorové buňky velmi často jsou defektní. Jo? Mají polámaný chromozomy, různě propojovaný. A prostě to způsobí u některých z nich, že si nesyntetizují dost těch transportérů. Jo? Prostě jsou nefunkční nějakým způsobem. Jo? Tak, to je. Jedna taková boční poznámka k metotrexátu, respektive k dihydrofolát reduktáze. Vy totiž ve třetím ročníku se dozvíte ještě o jiné skupině inhibitorů dihydrofolát reduktázy, který se celkem běžně používají v léčbě. Měl někdo z vás někdy na nějakou infekci dostal lék, který se jmenuje Biseptol? To se nemusíte hlásit. To jako. Jenom jestli někdo, jako jo. Biseptol je směs dvou látek, které obě zasahují do metabolismu kyseliny listové. Jo? Nějakým způsobem. Ten velký rozdíl mezi biseptolem a metotrexátem je v tom,
že metotrexát je inhibitorem savčího enzymu dehydrofoláda reduktázy. Zatímco biseptol obsahuje látku, která se jmenuje trimetoprim. Trimetoprim. Který je taky inhibitorem dehydrofoláda reduktázy, ale pouze bakteriálního enzymu. Takže my tady využíváme úplně stejný mechanismus, zainhibujeme metabolismus kyseliny listové, ale jenom v bakteriích a tím pádem to funguje jako antibakteriální léčivo. U metotrexátu, který působí na ten savčí enzym, tak se používá jako cytostatikum a používá se taky jako imunosupresivum, protože při nižších dávkách prostě vede k supresi jenom bílých krvinek a respektive jejich produkce a může taky fungovat jako imunosupresivum. V tom biseptolu, a to si budete říkat potom v mikrobiologii a v infekci, je ještě druhá látka, která se jmenuje sulfametoxazol, který zase zasahuje do syntézy kyseliny listové. Takže my vlastně dvěma látkami zasáhneme na jiná místa syntézy kyseliny listové a tím ty bakterie zahubíme, respektive zabráníme jejich růstu. Tak, je tohleto srozumitelné, jak fungují antifolika jako první skupina antimetabolitů? Dobře, tak dejme si teďka 4-minutovou přestávku a pak budeme pokračovat dál. Tak, máte nějaké dotazy k první části té přednášky? Ne. Dobře, pokračujeme dál ve velké skupině antimetabolitů a teď už se budeme dívat na látky, které tedy zasahují do syntézy nukleotidů přímo. Ne nepřímo přes folát, ale přímo do různých těch mechanismů, co se z nukleotidy může dít. Já jsem tady na tabuli nakreslil 3 reálně používané látky, které se používají nejen v léčbě nádorů, ale taky v léčbě některých jiných onemocnění. Vidím, že někteří z vás už máte to řešení před sebou, tak pokud máte to řešení před sebou, tak to nespoilujte ostatní. Ale já bych teďka chtěl, abyste si v nějakých malých skupinkách po 3, nebo jak jste jako u sebe, abyste se podívali na ty vzorce, a zkusili si, ještě dávajte pozor, zkusili si nejdřív říct, kterému nukleotidu se ta látka podobá, v čem se liší od toho nukleotidu a jaký by, a to fakt zkuste jenom vymyslet, jaký by mohl být mechanismus účinku. Kde v té syntéze nukleotidů nebo v nějaké další manipulaci syntézy nukleových kyselin by tyhle ty látky mohly negativně nějak jako fungovat. Jo? Takže čemu se to podobá, v čem se to liší od toho nukleotidu, případně, protože vidíte, že jsou to všechno nějaký jako analoga, bazí nebo něco dalšího, a jaký by mohl mechanismus účinku. Tak si na to dejme 3 minutky, pobavte se o tom a pak to nějak dáme dohromady. Ale říkám, pokud už víte to řešení, tak to nespoilujte. Jo?
už začínám mít pocit, že už řešíte úplně jiné věci. Tak pojďme zase se dát dohromady a zkusme teďka u každé tady z těchto krásných látek dát nějak dohromady, teda čemu se to podobá, jak se to liší a co by mohl být mechanismus účinku. Případně jak se to jmenuje, kdyby to někdo byl schopen dát dohromady. Tak, začneme tou první látkou. Co myslíte? Že se to podobá adeninu. A čím se to liší od adeninu? Dobře, no, merkapto, tyoskupina řekněme. A normálně by tam bylo? Aminoskupina. Síra není moc podobná dusíku. Síra je podobná chemicky kyslíku. Takže adenin je dobrý tip, ale víc se to podobá... Čemu? Ale. Když bychom jenom vyměnili tu síru za kyslík, tak se to jmenuje? Hypoxantin. Krásně. Hypoxantin, takže podobá se to nejvíc hypoxantinu. Řekli jsme si, čím se to teda liší, je to síra za kyslík. Tahle ta látka se jmenuje 6-merkaptopurín. A co myslíte, že by mohlo být, jakým mechanismem by 6-merkaptopurín mohl zasahovat do metabolismu nukleotidů a nukleových kyselin? To nemůžete vědět, jo. Jako to je jenom, abyste zkoušeli něco vymyslet. Degradace čeho, že by blokoval? Jo. A to se degraduje jak? Aha, takže tam adenin deamináza, jasně, dobře. Není to tak, ale dobrý nápad. Ještě něco dalšího někoho napadne? No, u merkaptopurínu a jemu blízkému tyogvanínu, který vypadá úplně analogicky, je tam prostě zase místo kyslíku, tam je síra, ten jejich přesný mechanismus účinku není úplně dobře prozkoumaný. Ale víme minimálně dva způsoby, jakými může fungovat cytotoxicky a antiproliferačně na buňky. Ten první způsob je, že 6-merkaptopurín, který se teda podobá hypoxantinu, tak je velmi účinným inhibitorem regulačního enzymu dráhy syntézy purínu. Který to je? Jsou tam teda dva, ale... Ten první enzym, který opravdu jako ukazuje, tady teď se budou syntetizovat puríny. Vzpomene si někdo, jak se syntetizují puríny? Co je ten první krok? Čím se liší syntéza purínu a pyrimidínu? Co je ten hlavní rozdíl? Ha? Co? Ta baze, no, teď... Teď teda nevím. U pyrimidínu se udělá nejdřív celý ten pyrimidín a pak se k němu přidá ribóza, že? U purínu začneme ribózou a na té ribóze začneme stavět celý ten kruh. Jo? A ten první enzym, který opravdu ukazuje, teď se začínají syntetizovat puríny, je ta amidotransferáza, která na tu fosforibozyl, na ten fosforibozyl pyrofosfát přidá tu aminoskupinu a z té aminoskupiny se potom začne stavět ten celý zbytek. Merkaptopurín funguje jako velmi dobrý inhibitor tohohle prvního kroku a tím pádem obecně sníží syntézu purínu v buňce. Jo? Zejména při jako vysokých dávkách. Takže to je zřejmě jeho první a takový jako
z toho, co víme, nejlépe pochopitelný mechanismus účinku. Ten druhý mechanismus účinku, který je docela dost zajímavý a je právě společný i pro ten tyoguanin a ostatní takové podobné látky, je, že z toho ten 6-mercaptopurín prostě normálně se vytvoří nukleotid, napojí se na něho ribóza a vytvoří se vlastně, jak se jmenuje nukleotid od hypoxantinu? Je to ten první nukleotid purinový, který uděláme v té... Ne. Je to blízko, ale není to inositol. Inozín monofosfát, jo. Takže se z toho vytvoří tioinozín monofosfát, tioinozín trifosfát, který se zabuduje do DNA, respektive RNA, ale zajímá nás víc DNA, protože tam vznikne deoxy. A ten tioderivát inozínu v podstatě funguje jako úplně bezproblémová baze. Ale velmi snadno se úplně spontánně metyluje. Takže se na něho naváže metylová skupina. Aniž by to vyžadovalo nějaký enzym, protože ta síra je mnohem reaktivnější. Odkud přichází ta metylová skupina při metylaci DNA? Ne? Předtím jste vždycky říkali něco a on to byl metyltetrahydrofolát a teď je to zase naopak. Je to z S-adenozylmetioninu, takže tam je ta metylová skupina navázaná na síru a proto ona velmi snadno se převáže úplně spontánně na tu druhou síru, která je tady. Takže jinými slovy, ten tioinozín, který tam je, tak se nametyluje a to vlastně potom způsobuje velké problémy ve fungování té DNA. Takže to je zřejmě druhý mechanismus, kterým to funguje. Ale je to docela zajímavý, protože ty mercaptopuríny jsou používány celkem běžně v terapii leukémie a tak dále. A ten jako jejich komplexní mechanismus je pořád ještě tak jako trošku nejistý. Ale tyhle dva mechanismy tam jsou. Pojďme dál na tu druhou látku. Ano? Kupodivu ne. Jo, ten inozín, nebo respektive tioinozín se páruje jako úplně bez problémů a nespůsobuje jako žádný to. Jako kupodivu ne, ale je to dobrý nápad. Mně by to taky napadlo, jo, ale když se pak člověk podívá do literatury, tak oni říkají, že ne, že to nespůsobuje. Ale až teprve, když se nametyluje, tak začne způsobovat problém, protože ten nametylovaný tioinozín už vypadá jako chyba. Ty buňky ho začnou vystříhávat ven a máme ty problémy s reparací a tak dále. Pojďme na tu druhou látku. Tak, čemu se podobá, v čem se liší, případně jak se jmenuje a co by mohla dělat? Je to pyrimidín, správně. Potud ano. Jaké bazy se podobá? Tak je tu nápad, že se podobá tymínu. Nebo uracilu. To ne. Už je hotový pyrimidín. Už s rotátem to nemá nic společného. Podobá se doopravdy uracilu. Proč? Ten atom fluoru, který tam je, vypadá pro všechny enzymy v těle jako vodík. Fluor je hrozně malá molekula, jo, respektive atom, a pro většinu těch enzymů vypadá úplně jako vodík. Jo? Kdyby tam byl jod, tak jod je obrovský. Jo? Ale fluor je malinkatej a prostě ty enzymy vůbec jako nedokážou rozpoznat, že to není vodík. Takže pro všechny enzymy to vypadá jako uracil. Jak se bude jmenovat ta látka? 5-fluorouracil, jasně. A teď jaký bude mechanismus účinku? Já už jsem trošku napověděl tím, že ten fluor vypadá úplně jako vodík. To znamená, co se týče inkorporace do RNA nebo cokoliv dalšího, s tím není vůbec žádný problém. Jo? Base pairing bude úplně bez problémů. To prostě vypadá úplně jako uracil. Ale někde to bude problém. A to právě nedělá. Jo? Jakmile se inkorporuje, tak vypadá pro všechno, jako by to byl uracil nebo uridín. Je jim to úplně jedno, těm enzymům. Jo? Tam by to teoreticky problém způsobit mohlo, ale to není ten mechanismus. Ten fluor nijak ten sám nevytváří vodíkové můstky a nijak to neovlivňuje. Takže base pairing a všechno je úplně, jako kdyby to byl uracil.
Ale v jedné reakci to způsobí velikánský problém. Co kdybychom tady na tohle místo chtěli dát něco jiného? Přesně tak. A to je v jaké reakci? Co chceme udělat, když tady chceme dát něco jiného? A vznikne tymín, respektive tymidín, protože už tady máme napojenou tu ribózu. Přesně tak. Při syntéze tymidínu, a to je jediná reakce, kde to opravdu způsobí problém, ten enzymový mechanismus je totiž takový, že on v podstatě utrhne ten vodík a dá tam místo něho metylovou skupinu. No, ale problém je, že ten fluor nejde utrhnout. Jo, ten je tam navázaný mnohem pevněji a nejde utrhnout. To znamená, 5-fluorouracil, jeho hlavní mechanismus účinku je ten, že blokuje syntézu tymidínu. Jo, blokuje ten enzym tymidylát syntázu. Bez tymidínu nemůžeme syntetizovat. Co? Bez tymidínu nemáme DNA a tím pádem ta buňka se nemůže množit. Navíc, a to je docela zajímavá věc, buňky velmi detailně sledují, kolik mají tymidínu, protože to je jeden ze signálů, jestli můžou přejít do S fáze a můžou začít prostě se množit. Jo, takže tymidín je jedním jako ze základních faktorů, který ty buňky sledují. A jakmile hladina tymidínu poklesne pod určitou hladinu, tak většina buněk apoptózuje. Jo, je to takzvaná prostě atymická krize, atymidínová krize, a ty buňky apoptózují. A tohle je v podstatě, co my se pokoušíme udělat při podání 5-fluorouracilu, aby jsme teda snížili hladiny tymidínu v buňkách a vedlo to k jejich apoptóze. Zase bude to fungovat u všech buněk stejně, ale počítáme s tím, že ty, které se potřebují víc dělit, tak tím budou zasažený mnohem víc. Tak, co ta poslední látka? Čemu se podobá? Co vám tam teda vynechal jeden kyslík, ale i tak to šlo podle mě poznat. Adenín patří do které skupiny bazí? No právě, že ne do pyrimidínu. No, do purínu. Tohle je pyrimidín, takže adenín to nebude. Citidín. Výborně, vypadá to jako citidín. A v čem se to liší od citidínu? Ano, v tom cukru, který tam je, správně. A citidín tam má ribozu a tady máme... Spočítejte si, kolik je tam uhlíku, fruktoza to určitě nebude. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ani glukóza to nebude. Tak riboza, kdyby to bylo riboza, tak je to citidín. Já vás nebudu napínat, že to asi nevíte, jo? Ale je to arabinóza. Je to arabinóza. A tahle ta látka se jmenuje citarabín. Citarabín. Je to samozřejmě arabinozyl citozín. Co myslíte, že bude tady mechanismem účinku? Kde by to mohlo způsobit problém? Při syntéze čeho? To ani ne. Ta fosforilace tady proběhne úplně normálně. Jo? Tady všechno vypadá, jako by to byla ribóza. Ale problém nastane někde tady. Připojení cukru kam? Už tam je ten cukr.
Kde, ve kterém procesu to, že tady ty OH skupiny vypadají nějak jinak, nám může způsobit problém? Teď se nedívejte na to, že tahle OH skupina vypadá normálně. Ona se vypadá normálně, ale když byste se podívali na 3D strukturu, jak už to nevypadá tak úplně normálně. Takže, při kterým procesu? Přesně tak. Jo. Tahle ta látka bude fungovat jako inhibitor DNA polymerázy a prostě z něho vznikne nukleotid, ale prostě na tu arabinózu už nejde napojit nic jako dalšího. Jo. Takže při syntéze DNA tady tohle bude fungovat jako nefunkční baze, která prostě poruší tu syntézu a tím pádem ta DNA se nemůže dosyntetizovat. Já jsem se pokusil tady ukázat tři látky, které mají výrazně odlišný mechanismy účinku, ale všechny jsou deriváty bazí, a to deriváty bazí, které jdou poměrně snadno poznat, jakože to je, nebo nukleosidů v některých případech. Jo? Chtěl jsem ukázat, že ta celá skupina antimetabolitů, když necháme antifolika bokem, tak jsou to většinou látky, které napodobují, a je jich mnohem víc, to já jsem tady ukázal jenom tři zástupce, které jsou opravdu jako používané v léčbě, ale je jich mnohem víc, který napodobují některé baze, nukleosidy a zasahují v různých místech do metabolismu nukleotidů, do jejich syntézy většinou, do nějakých jejich přeměn anebo do syntézy přímo DNA. Jak říkám, mohli bychom se tady bavit o spoustě dalších, ale myslím, že v tuhle chvíli to bude stačit takhle. Tak, máte nějaké otázky k antimetabolitům? Ano? Antimetabolity. Ani ne, pak se tomu většinou říká, že jsou třeba purínová, pyrimidinová analoga podle chemické struktury, ale jinak další dělení už tam není. Tak, posuneme se dál a řekneme si o několika látkách. Vím, že už jste někteří velmi vyčerpaní, ale snad to přece jenom je trošku zajímavé. Posuneme se k látkám, které interferují ne přímo se syntézou nukleových kyselin, ale s nějakou manipulací s nukleovými kyselinami. Vy víte, že nejenom při dělení buněk, ale i při transkripci je potřeba tu dvoušroubovici rozbalit, nějak s ní manipulovat, posunovat i sem a tam a tak dál. A existuje spousta látek, které do těchto procesů zasahují, a protože zase ty metabolicky aktivnější a zejména rychleji proliferující buňky potřebují s tou DNA manipulovat častěji, tak jsou na zásah těchto látek nějakým způsobem citlivější. A to je to, co využíváme. Ta první skupina, o které chci mluvit, je docela zajímavá a docela často používaná. A to jsou takzvané interkalační látky nebo interkalující látky. To jsou látky, které většinou mají nějaké velké aromatické nebo nearomatické velké kruhy, které jsou schopny se vsunout mezi ty nukleotidy v DNA a nějakým způsobem znemožňovat rozbalení té DNA nebo nějakým způsobem komplikovat tu manipulaci. Vy jste konec konců, když jste měli praktika na nukleové kyseliny, tak jste pravděpodobně o jedné takové interkalující látce mluvili, která se používá na nabarvení těch nukleových kyselin, aby jsme je viděli na gelu. Už to teda možná nepoužívají, ale... Jak jste barvili ten gel? To bylo na proteiny. Já jsem v nukleových kyselinách. Výborně, používali jste etidium bromid. A etidium bromid je přesně taková látka, která má spoustu kruhů, je to plochej velký kruh, který se vsune do té nukleové kyseliny a tam začne fluoreskovat víc a my to můžeme detekovat. Etidium bromid se tedy na léčbu nádoru nepoužívá, ale používají se jiné látky, které se chovají velmi podobně. A tam patří skupina látek, které se jmenují antrachinonová antibiotika, neboli antracyklíny. A já bych rád, abyste znali jednoho zástupce, který se jmenuje doxorubicín. Co to znamená? Antracyklíny mají strukturu, která je z antrachinonu, takže jako antracen, tři benzenová jádra vedle sebe, pak nějaké oxoskupiny na tom a ještě jsou na tom navěšené nějaké další věci, takže všechny mají podobnou strukturu. A tohleto antrachinonové jádro, které je ploché, aromatické, tak se vsune do DNA
a nějakým způsobem zabraňuje manipulaci. Proč se jim říká antibiotika? Protože všechny ty antracyklíny jsou původně produktem nějakých plísní nebo něčeho takového a slouží v podstatě v přírodě k tomu, aby jak mezi sebou ty různý mikroby bojujou a produkují si vzájemně různý antibiotika, které zabijí toho někoho jiného. Tak ten doxorubicin je jedna z tady z těchto jako přírodně, já nevím, jak to říct, jeden z prostředků jako přírodní chemické války. Je doxorubicin, jsou nějaký další ještě. To, co je zajímavé, až potom budete někde na onkologii, tak si nechte ukázat doxorubicin nebo flašku s doxorubicinem, podá se to infuzí většinou a je to krásně červená, tmavě červená kapalina. Jo, zatímco většina těch různých infuzí a injekcí jsou bezbarvé, tak ten doxorubicin, proto se tak jmenuje, je ostře, zářivě, tak jako červený a je to docela takový hezký vidět. Takže to je interkalační látka, která se vsunuje do DNA a zabraňuje z její manipulací. Interkalačních látek, které by se takhle mohly použít, je celkem víc, ale podobně a zároveň by se dalo říct, podobně fungují látky, které inhibují enzymy, které se jmenují topoizomerázy. Topoizomerázy? Co dělají topoizomerázy? A proč je to potřeba, tady to štípání DNA? Jenom tak sami od sebe se zamotávají. Zejména se zamotávají při čem? Při čem se ta DNA začne do sebe zamotávat a musíme uvolnit to topologické napětí? Proto se jmenují topoizomerázy, protože topologicky něco. Kondenzace a dekondenzace ani tolik ne. Při replikaci, anebo při replikaci asi nejvíc, ale taky částečně při transkripci. Protože my musíme rozbalit tu dvoušroubovici, ale ta dvoušroubovice je připevněná, že ona není volně a navíc je strašně dlouhatánská, že v každé buňce máme 2 metry DNA, takže ona nemá čas při tom rozbalování se prostě roztočit. Jo? Dovedete si asi představit, že když, já jsem to někdy ukazoval, a nevím, jestli jste si to ukazovali na molekulární biologii, ale když vezmete 2 provázky, nebo 1 provázek, který stočíte a připevníte ho na nějakou tyč a začnete ho rozmotávat, tak on se vám začne, že jo, zamotávat sám do sebe, protože zvyšujete prostě to napětí v té dvoušroubovici. Totéž se děje v DNA a tohleto napětí se musí uvolnit pomocí topoizomeráz. Ty topoizomerázy jsou 2 typů, topoizomerázy 1 a 2. Věděl by někdo, čím se liší? Výborně, podle toho, jestli způsobují jednovláknový štěp anebo dvouvláknový, jestli přestřihnou obě 2 vlákna. Tyto topoizomerázy 2, které způsobí ten dvouvláknový zlom, vyžadují ATP k tomu, že v podstatě prostrkávají tím dvouvláknovým zlomem zbytek té DNA. A tohle všechno jste pravděpodobně slyšeli. Topoizomerázy. Takže v té léčbě nádoru můžeme použít také inhibitory topoizomeráz. A například doxorubicin, kromě toho, že interkaluje, že si vleze dovnitř do té DNA, tak je také inhibitorem topoizomeráz. Takže ten patří taky do téhle skupiny inhibitorů topoizomeráz. A přemýšlím, kolik vám těch inhibitorů topoizomeráz mám říct, abych vás nepřehltil. Doxorubicin teda inhibuje topoizomerázu 2. To je ta s tím dvouvláknovým zlomem a za spotřeby ATP. A pak existuje látka, zase je to celá skupina, která se jmenuje topotekan a to je inhibitor topoizomerázy 1. Jo, teď to spíše tak jako pro informaci. Topotekan není antracyklín. Jo, antracyklíny je jenom doxorubicin a nějaké další. Jo, to nepatří sem, ale jenom to ukazuju, že inhibují topoizomerázy. Doxorubicin inhibuje topoizomerázy typu 2 a ten topotekan topoizomerázy typu 1. Ve výsledku to ale vede ke stejnému konci. Pokud jsou inhibovány ty topoizomerázy, tak DNA po určité chvíli už ji nejde dál rozmotat a zastaví se replikace, zastaví se proliferace, zastaví se případně i transkripce a ty buňky prostě nemůžou proliferovat a odumírají. Já když jsem u těch antifolik, už je
dávno, že? U těch antifoli, když jsem říkal, že existují taky antifolika, které působí jenom na bakterie, tak stejně tak existují inhibitory topoizomeráz, které fungují jenom na bakterie. To jenom řeknu takhle bokem, jmenují se fluorochinolony a jsou to antibiotika, nebo respektive chemoterapeutika proti bakteriím. Používají se často na různé močové infekce, používají se na spoustu dalších věcí, jestli jste někdy, většinou končí na floxacín, ofloxacín, ciprofloxacín a tak dále, což jsou teda fluorochinolony, které působí taky jako inhibitory topoizomeráz, ale jenom pro bakterie, pro nic jiného. Tak. Pojďme dál. Teď jsem si trošku říkal, jestli nekončíme ve 3/4, ale nekončíme. Další skupinou látek, nebo respektive mechanismus účinku, který můžeme narušit manipulaci z DNA, je narušením funkce mikrotubulů. Proč to tak je? K čemu jsou potřeba mikrotubuly při manipulaci z DNA? Tváří dělící vřeténko a posunují potom, nebo respektive jsou tím tou strukturou, po které se posunují ty chromozomy při dělení. Takže my, když jsme schopni nějakým způsobem zablokovat buď tvorbu, anebo manipulaci s těmi mikrotubuly, tak zabráníme dělení buněk. Sem patří dvě skupiny látek. Takže teď se bavíme o látkách, které zasahují do funkce mikrotubulů. Ta první skupina jsou látky, které jsou izolované z tropické rostliny, kterému se říká brčál menší barvínek, nebo respektive to je ta jeho česká varianta, a tohle je nějaká vinka rosea se myslím jmenuje. Ale víte, co je ten brčál barvínek u nás? Věděl by někdo, jak to vypadá? Úplně stejná rostlina, ne? Výborně, taký malý tmavě modrý až fialový květy, je to půdopokryvná rostlina, většinou ve stínu roste, má takový velmi výrazný, má takový tmavě zelený listy v takové růžici. Tak to je ta česká verze, ale ta neobsahuje tyhle ty vinka alkaloidy, ale ta tropická vinka rosea to obsahuje, čili jsou to přírodní produkty a ty nejpoužívanější jsou vincristin a vinblastin. Vincristin a vinblastin. Ty z vás, co máte fakt rádi chemii, tak se podívejte na jejich struktury, jsou poměrně komplikované, ale je to docela zajímavé se na to podívat. A vincristin a vinblastin inhibují tvorbu mikrotubulů. Jo, takže ty vinka alkaloidy inhibují tvorbu mikrotubulů a tím pádem není možné postavit dělící vřeténko a ty buňky se nemůžou rozdělit. Do téhle skupiny látek, které inhibují nebo které nějakým způsobem interferují s mikrotubuly, patří ještě další skupina přírodních látek. Ty jsou izolované zase z tisu, z taxus, jsou to, říká se jim taxany obecně, a ta nejpoužívanější látka se jmenuje paclitaxel. Firemně se jmenuje taxol, ale genericky se jmenuje paclitaxel, čili to jsou taxany. Protože jsou izolovány z rodu taxus. A ty naopak inhibují depolymerizaci těch mikrotubulů. Takže zatímco vinka alkaloidy inhibují vytvoření mikrotubulu, tak naopak ty taxany inhibují, aby se ten mikrotubul zase vlastně rozpadl. Což na první pohled by mohlo vypadat jako, že to nemusí ničemu vadit, protože to dělící vřeténko už je postavené, ale ono doopravdy, tak jak si snad vzpomenete, myslím, že to bylo v prvním kurzu, jak fungují mikrotubuly, tak oni se v podstatě neustále musí depolymerizovat a polymerizovat, aby to celé vlastně fungovalo, aby se tam mohly posunovat ty věci. Takže ať zablokujeme jejich tvorbu nebo jejich rozpad, tak zabráníme tomu, aby docházelo k dělení buněk. Jo? Takže to je další mechanismus, který můžeme zasáhnout do fungování, do manipulace s těmi nukleovými kyselinami. Tak, to, co nám teď zbývá v těch posledních 10 minutách, jsou v podstatě 3 skupiny léčiv, které už vezmeme relativně rychle. Já když jsem říkal, že je důležité nepředstavovat si, že nádorové buňky jsou nějaké superbuňky, které nepotřebují vůbec nic,
tak jedna z ilustrací, že tomu tak je, je, že některé nádorové buňky jsou vysoce závislé na některých typech hormonů. Ne zdaleka ne všechny, ale například některé nádory prsu jsou závislé na estrogenech a některé nádory prostaty například jsou závislé na androgenech. A bez nich prostě přestávají růst. Když je nemají k dispozici, tak přestanou růst nebo dokonce začnou apoptozovat. Netýká se to všech nádorů tohoto typu, ale některé takové jsou. Proto existují také hormonální léčby. Můžeme zasáhnout do té hormonální signalizace a vlastně inhibovat tu funkci toho konkrétního hormonu, na který je ten nádor citlivý. Takže například existují látky, které působí jako antagonisté na estrogenových receptorech. A jednou z takových látek, ono teda je to parciální agonista, ale říkejme mu antagonista, se jmenuje tamoxifen. Je jich už dneska mnohem víc. A ten tamoxifen tedy snižuje účinek estrogenu na estrogenových receptorech, protože kompetuje s estrogenem. A může u těch nádorů, které jsou citlivé na ten estrogen, může snížit jejich růst a dokonce způsobit jejich apoptózu. Některé nádory prsu vůbec na to citlivé nejsou a jim to úplně jedno a vůbec nic s tím jako člověk neudělá. Ale je to další způsob, jak do toho můžeme zasáhnout. Stejně tak můžeme inhibovat syntézu estrogenu pomocí inhibice aromatázy. Výborně. Takže existují inhibitory aromatázy, které sníží endogenní produkci estrogenu, takže to je další způsob, jak do toho můžeme zasáhnout. A velmi podobně můžeme zasáhnout taky do syntézy nebo případně účinku androgenů. Takže existují antiandrogeny, antiestrogeny, které působí na ty jednotlivé ty. Nebudu vám říkat jejich zástupce, dozvíte se to později. Později. Ta druhá skupina z těch tří, které chci ještě teďka stihnout, jsou takzvané, já jsem to vždycky tomu říkal, jako specifické léky. To jsou léky protinádorové, které zasahují ne tak všeobecně, jak jsme si říkali, u těch všech ostatních, to znamená, že by jenom naalkylovali, nebo poškodili DNA, nebo zastavili metabolismus, nebo něco dalšího, ale ty už jsou vytvořeny tak, aby zasáhly do nějakého velmi specifického mechanismu, který v té dané nádorové buňce, umožňuje se dál dělit. Jo, takže to není jenom něco, co zabrání dělení všech buněk, ale opravdu je to zacílené na tu konkrétní poruchu. Asi tím nejstarším, pravděpodobně tou nejstarší látkou, která sem patří, je látka, která byla vyvinutá pro léčbu chronické myeloidní leukémie. Protože vy si vzpomenete, že tam je nějaká zvláštní mutace, respektive translokací tam vznikne nějaký zvláštní protein, který umožňuje těm buňkám, aby se dělili. Co to je za translokaci? Ano. A vznikne protein, fúzní protein, BCR-ABL, že jo? To znamená, vlastně sfúzuje spolu onkogen s částí receptoru těch beta buněk. A jedním teda z prvních takhle cílených léčiv byla látka, která blokuje tenhle ten fúzní protein, blokuje jeho funkci. Ta látka se jmenuje imatinib. Imatinib. To IB na konci znamená, jako, že to je inhibitor a dneska už těch různých inhibitorů je mnohem víc a všechny končí na IB. Sorafenib a všechny další. Takže IB vždycky znamená, že to je nějaký inhibitor nějaké kinázy většinou nebo něčeho dalšího. Že imatinib firemně se jmenoval Glivec, nebo pořád jmenuje teda. Glivec, anebo najdete i jako Glivec. A ten se používá doteď na léčbu tedy chronické myeloidní leukémie a je to specifický lék jenom na to. Na žádné jiné buňky, které nemají tenhle ten fúzní protein, prostě nezabírá a tím pádem ani nemá žádné výrazné vedlejší účinky. V dnešní době těchto cílených léků už je velká spousta. Protože zase z toho, co víte o nádorových buňkách a víte o onkogenech, tak velmi často ty onkogeny jsou součástí nějakých signalizačních dráh, tyrozinkinázových dráh nebo něčeho dalšího. A proto dneska ty farmaceutické firmy a nejenom firmy, univerzity, vědci všude se snaží vyvíjet blokátory těch jednotlivých tyrozinkináz nebo těch dalších signálních kaskád. A smyslem toho je zabránit vlastně jenom dělení těch konkrétních buněk, které mají nadapregulovanou některou tu dráhu nebo něco dalšího.
Úspěch těchto cílených léků zatím bohužel je menší, než by si lidi mysleli. U některých typů nádorů, například u maligního melanomu, se už tyhle ty inhibitory, specifické inhibitory tyrosinkinás používají docela často. U jiných nádorů zatím se nezdá, že by byly nějak jako super účinné, protože většinou, když zablokujete jednu signální dráhu, tak často ty buňky si najdou jinou signální dráhu, kterou to nahradí, a ten účinek bohužel není vždycky úplně ideální. Ale myslím si, že je to jedna z budoucích léčeb, jsou tyhle ty specifické inhibitory, a bude to pravděpodobně fungovat tak, že u těch pacientů v budoucnu se odebere, udělá se biopsie z toho nádoru nebo se odebere kus toho nádoru, zjistí se, jaké všechny mutace tam jsou, osekvenuje se kompletně genom, zjistí se, jaký proteiny jsou poškozený, a vytvoří se personalizovaný koktejl těch různých inhibitorů, různých kináz a všeho možného, který bude vlastně jenom pro toho daného pacienta, protože vezmeme v úvahu prostě všechny ty poškození, které ty buňky mají, a všechny ty specifika. To si myslím, že je budoucnost léčby. Poslední skupinu, a já jsem to trošku zmínil na začátku, že to je dneska ta největší revoluce v léčbě nádoru, je imunoterapie. Ta imunoterapie dlouho byla absolutně neúspěšná. Až teprve před nějakými možná 10 lety se zjistilo, proč byla neúspěšná. Jo, zkoušeli se různý vakcíny, brátku z toho tumoru, inikovat ho zpátky s nějakým adjuvans, aby vyvolal imunitní odpověď. A nikdy se to nedařilo. A zhruba před těmi 10 lety se zjistilo, čím to je. A ten důvod, proč jako ani naše tělo, ani s nějakou pomocí nedokáže si většinou vyvolat dobrou imunitní odpověď proti tomu nádoru, je dané tím, že ty nádorové buňky u těch tumorů, který rostou dál, exprimují na sobě molekuly, které působí imunosupresivně. Takže když se podíváte na většinu tumorů, ne všechny, ale většina tumorů je napěchována bílýma krvinkama, makrofágama, lymfocytama, úplně jako je jich tam spousta většinou. Ale ty buňky vůbec nic nedělají. Vůbec jako nezasahují do toho tumoru, vůbec ho nezabíjí. No a zjistilo se, že to je právě tím, že ty nádorové buňky vystavují na sobě molekuly, které blokují tu imunitní odpověď. Čili to, co je dneska ta jako nejslibnější a nejzajímavější terapie, je používání protilátek proti tady těmhle molekulám, které zabraňují bílým krvinkám, teda zejména cytotoxickým T lymfocytům, aby napadly tu nádorovou tkáň. Ty základní dvě molekuly, které se blokují, jsou CTLA4 a PD1. Nevím, jestli jste o nich slyšeli v imunologických přednáškách, možná o některých z nich, možná ne. Jsou to obě dvě molekuly, které, když se na ně působí ligandem, to jsou teda receptory na bílých krvinkách, a když na ně ten ligand, který je na tom tumoru, působí, tak zablokuje jejich odpověď, prostě uspí je. Jo? A to, co dneska je, že byly vytvořeny monoklonální protilátky, které dokážou zablokovat buď tyhle molekuly, anebo ty ligandy. A u některých pacientů s některými diagnózami to vede jako k absolutně dramatickým odpovědím. Jo? Jako masivně metastazovaný maligní melanom prostě ve všech tkáních po několika infuzích těch CTLA4 třeba úplně vymizí. Jo? Jako úplně fakt jako neuvěřitelné věci, které bohužel to pořád ještě nefunguje na všechny pacienty. Dokonce u některých třeba odpověď je jenom, že 20% má jako takhle masivní remisy. U některých to způsobí něco trošku. U některých to neudělá vůbec nic. Takže ten výzkum toho, jaká kombinace faktorů je potřeba k tomu, aby se nastartovala ta imunitní odpověď, pořád pokračuje, ale myslím si, že tohle je pravděpodobně ta nejslibnější terapie do budoucna. Má to samozřejmě ale svoje rizika. Obě dvě tyhle ty molekuly samozřejmě tam nejsou jenom kvůli nějakým nádorům, ale obě tyhle molekuly tam mají na těch bílých krvinkách slouží velmi dobrému, velmi důležitému cíli. A to je, aby zabránili autoimunitnímu napadení vlastních tkání. Jo, to znamená, smyslem obou těchto receptorů je, aby když ta bílá krvinka začne napadat normální funkční tkáň, tak aby ta tkáň vystavila tyhle receptory a řekla, ne, mě nenič. Jo? Takže tím potenciálním nežádoucím, a nejenom potenciálním, ale i reálným nežádoucím účinkem je vyvolání autoimunitních poruch, což se opravdu děje, někdy zase velmi dramatických až nějakých jako těžkých poškození organismu autoimunitní odpovědi. Takže ten výzkum tady bude ještě určitě pokračovat, ale obě dvě tyhle molekuly, respektive protilátky proti nim, už jsou dneska v klinické praxi. U některých pacientů vedou k dramatickému zlepšení a myslím, že do budoucna jich bude mnohem, mnohem víc. A zase v době, kdy vy už budete lékaři a lékařkami, tak si myslím, že hlavní část léčby nádory bude pomocí specifických inhibitorů tyrosinkináz a tady těchto imunologických mechanismů.
Tak, máte nějaké další dotazy, co by vás ještě k tomu zajímalo, nebo co nebylo jasné? Žádné další dotazy? Chcete na oběd, že? Tak jo, tak protože se asi neuvidíme, tak hodně štěstí u zkoušky a uvidíme se příští rok.